začínají se projevovat anomálie. Jako brány v čase nám otevírají světy, jež si stěží umíme představit. A jsou důkazem toho, že minulost v čtvrté dimenzi existuje. A to stejně skutečně a hmatatelně jako v těch, které už známe. A my je musíme předvídat a udržet je pod kontrolou. And so it begins. Vengeance waits. Fury rains. With all at stake. So it begins. Ne, otevři dveře! Otevři! Já na to mohla. Mám svůj podíl. So it begins.